Kanál Princezna Jasmína uvádí menší výlet do zábavného muzea iluzí. A toto muzeum najdete kde? No v Praze, a to ve Vodičkové ulici, nedaleko Václavského náměstí. Mohu říct, že mě to tady opravdu hodně bavilo. Ze začátku jsem si řekla muzeum, no... Já nevím, moc se mi tam nechce, ale když jsem pak muzeum poznala, tak mě to tam hodně bavilo, takže jsem tam strávila i dost času. Ano, je to takové pro mě i kouzelné muzeum, ano, jsou tu různé triky a kouzla. Hej, hele, počkej, teď máš být v tom obraze. Cože, že by se tady ztratil i můj táta? Takové kalhoty má doma i boty. Tati, kde jsi? Halo, nejseš náhodou někde v té díře? Ne, kámo, kamarádi, to bude zase další trik. A tenhle výlet se nám opravdu podařil. Stali se z nás také milionáři. Zrcadlové klamy, tak ty jsou opravdu hodně zábavné. Doporučuji opravdu vyzkoušet. Jste někdy také zkoušeli skákat třeba padákem? Já ne, ale tady jsem si to rozhodně vyzkoušela a bylo to opravdu super. Také jsme tady potkali Mimina na výletě. Podívejte, jeden, dva... A třetí je ještě v koťárku a je to princezna Jasmína. No, sice si přeju sestřičku, ale abych měla tři stejné sestry, no to vážně ne, to je hrůza. A aby jsme byli čtyři, pět, no to by byla legrace. Ještě kdyby jsme všichni byli stejní a stejně oblečení, to si fakt nikdo nepřejte, je to mazec. No, a to nejenom sestřičku, ale aby jsme byli všichni stejní lidé, no to by dopadlo hrozně, aby jsme byli všichni takhle stejní. No to nechceme. Je tu spousta obrázků, spousta zajímavých i věcí. Ano, stačí se opravdu podívat a koukejte. No, jak tady třeba leze po žebříku, tady jede koník, jo, jak jí ber rychle nohama. Tadadá, tak se přiznejte, kdo má rád ovoce a kdo zeleninu a kdo třeba masíčko, taková hlavička by vám třeba také mohla chutnat. A nebo máte také větší hlad, taková větší porce by přeci jenom bodla. Stínové divadlo, no kvůli tomu nemusíte ani přeci jít do divadla stínového, ale můžete to vyzkoušet doma pomocí nějakého světla a na stěně vám vzniknou krásné obrázky. Magické zrcadlo. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je v této místnosti nejkrásnější? Seš to ty, Jasmínko, seš to ty. A opět nějaké zase kouzlo, neboli nějaký trik na mě. Podívejte, jak je to auto vzhůru nohama. Tadadá, a máme tady další zrcadlo. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je v této místnosti nejkrásnější? Seš to ty, Jasmínko maminková? Aha, takže je to mix zrcadel, vidíte to? Můžete se s někým promixovat. Kouzelný obraz a mohu vám říct, že mě opravdu ohromil. Když jsme přistoupili blíže, museli jsme si zakrýt jedno oko a druhým jsme se dívali, jak se ty domy hýbou. Opravdu moc zajímavé. Pomoc, pomoc, gorila mě chce sníst, pomoc, má velkou tlamu a velké zuby. A také jsme tady potkali tohodle kouzelníka. No, zavřel mě do sklenice. Ajíčko dinosaura, podívejte. Vykoukne nám z něho také malé miminko. Také si můžete vyzkoušet lehnout do pokoje na ruby. Ano, je celý vzhůru nohama. Tram tadadá. Zrcadlový magický kolotoč, podívejte, jak tam ten čertík skáče do těch klobouků.
Jelikož obdivuji balet, tak jsem si ho tady také vyzkoušela. A na poprvý si myslím, že paráda, co myslíte? Teda takovej trik, no, paráda. U obrazu něco chybí, asi mu nafouknu tváře, aby byl převeliký andílek. Není roztomilejší? Tak tohle se stát nemělo. Zakopla jsem a obraz se rozbil. Pozor, je tady také příšera. Můžete se schovat tady do rohu, do kouta a být hlavně potichu, aby vás neviděl ani neslyšel. Králi, já ten poklad nevzala. Ale vzala, půjdeš za mříže. Maminko, pomož mi. Pomoc, je tady chobotnice a chce mě vzít někam do moře. Neboli oceánu, to je ještě horší. Tak už mě odpal na ten vesmír. Chci vidět měsíc. Pražský orloj, tak ten už také všichni znáte. Ano, a já krásně vidím na celé staroměstské náměstí. No jo, ale jak se dostanu dolů? Mami, já jsem tady nahoře. Tak mami, kde jsi? Sice nám ztroskotala celá loď, ale přece si neodplula daleko. No mami. Hopš. Dobrou noc. A jestli se vám mé video líbilo, nezapomeňte mi dát like. A jestli neodebíráš, odebírej i můj kanál pro více videí. A hlavně tipu, kam příště.